Může mít mě být 10, která vlastně dobře počítáš. Jo, máte dostat, dostaneme tady. Jo, to aha, tak to jsme tady, tady jsem měla mít bazén. No, tak, tak se do mě představíte, jak asi dáma náročná opravdu asi byla. No vlastně, ty střechy jsou tady, protože jsou jenom provizorně od nás opravení. Tam až, no to i tady zvokne, já to vidím. Na tom štítě, na té dlouhé budově se nám urval úplně celý hřebenáč. Začalo co pršet a sněžit do toho, ale hlavně hrozilo, že se ta střecha celá rozsype. Takže říká se tomu hamrované, takže hamrování, takže roztloukání teda do nítů a těch plechů. A jsou složeny tady z těchto těch plátů, zpevněny jsou tady těmi pásy, tady ozdobeny. Mají originál pistolní zámek ze vším všudy a originál panty. No a byl tady umělecký pasíř. A říkal, ježišmarja, to nebude žádnou práci, s láskou trochu očistíme a jakoby zakonzervujeme povrch a máte dveře jak ze 16. století. Tak grafita, zanička, renesanční, tak ty nechal obnovit. Ale zároveň on dělal do toho zámku takový vlastní prvky a zásahy a on si ho jakoby pohistorizovával. Takže on si ho dělal ještě zajímavější, než je. Takže do dneška motá hlavu památkářům. Když přijdete, tak tady už doopravdy bude plápolat ohýnek a ty mokrý pláštěnky. Vylepšíme věšák a uschne to tady hezky u krpíku. Víte, kde jsme? My jsme úplně na středu zámku. Představte si, že ten zámeček je postavený do kříže. A my jsme tady úplně na křížení těch křídel. Každé to křídlo je z jiné doby. Proto se tady snoubí historie půl tisíciletí. Středověk. To je jak výlev, jak rotunda ve Znojmě z doby Přemyslovců. Ale po hlubší analýze i památkáři samozřejmě poznali, že to není tak staré. A potom tady? Šunkov. Aha, to je. Pražilo se kafe. Teda kafe. No takhle, pro panstvo káva, pro podaný nebo pro služebnictvo nějaká nějaká cikorka nebo prosím něco takového. A pak tady máme jeden náš takový unikát, takový ten nejstarší kousek, co máme. No to jakoby, to je hrnec, to je tak jako, v tom se prostě vařilo, to prostě toto. Dokonce je, no je měněné. Památkářům a říkají, no tak to máte teda krásný kousek, protože to je 100% středověk. Něco, že se jim zdá, že ten dekor není moc český, že to může být nějaký, no ne, spíš Balkán, nebo nějaký Orient, nebo Maďaři, nebo prostě něco.